Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u rozhovoru s generálem výslužby, panem Petrem Pavlem. Dobrý den. Dobrý den. Pane generále, jak vlastně chápete vy osobně svobodu a demokracii a změnil se váš názor během vašeho života? No samozřejmě změnil. A změnil se výrazně, protože já jsem se narodil do prostředí, který mnoho z pamětníků zná, stejně dobře jako já, akorát, že u mě bylo specifický v tom, že já jsem se narodil do rodiny vojáka z povolání a to bylo do značné míry přeznamenáním toho, jak jsem se díval na svět. A navíc od svých neselých 14 let jsem byl v vojenském prostředí, jako nejprve žák vojenského gymnázia a později posluchač vojenské vysoké školy. A to prostředí samo o sobě bylo takovou bublinou, skleníkem, ve kterým, ve kterým řada věcí byla jasně nastavená a moc alternativních pohledů se tam nedostávalo. Takže můj pohled na svobodu byl rámován tímhle backgroundem. A vlastně, když teprve jsem po roce 89 měl možnost se dostat ke spoustě dalších zdrojů. A já jsem měl to velký štěstí, že jsem hned z kraje po 89. byl součástí našeho přibližování k západu budováním nové armády. A byl jsem i součástí systému vzdělávání, který nám nabídli naši spojenci vlastně budoucí spojenci, tehdy to teprve byli naši partneři, řekněme, tak já jsem hned z kraje roku 92 už studoval ve Spojených státech a ten, řekněme, přechod z toho jednoho prostředí do druhého byl takovým kulturním šokem. Ale já musím říct, že to, ta možnost srovnání toho, že jsem žil ve starém a že jsem žil i v, té, v tom starém systému ještě v nějaké izolované bublině, a tím, co jsem měl možnost poznat od té doby, tak na mě mělo jednoznačně ten vliv, že já vím a dokážu ocenit to, co máme dnes. A vím, jak moc stojí za to si to bránit a jak snadno bychom o to mohli zase přijít. Takže já, když budu mluvit o tom, že svoboda a demokracie pro mě skutečně jsou, Velkou hodnotou, tak ať už tomu komukoliv bude připadat jakkoliv, tak já vím, o čem mluvím a stojím si zatím. Vy jste už naznačil slovo vzdělávání a myslíte si, že vlastně to, ten styl a forma vzdělávání může přispět k tomu, aby ty lidé právě tu svobodu a tu demokracii chápali v tom stylu, že to není samozřejmost? A myslíte si, že třeba u nás je to vzdělávání mladé generace? optimální? Můžete, když byste porovnal, uh, myslím, že jste mluvil o Spojených státech, ale tuším, že také studoval v Anglii, můžete to, trošku porovnat, v čem se to třeba lišilo a co by, čeho bychom si mohli mít, vzít my příklad třeba? No, vzdělání, ale já bych radši řekl vzdělávání, jako spíš celoživotní aktivita pro každého, nejenom pro studenty je jednou z téměř nutných podmínek vůbec zachování demokracie. Protože demokracie jako systém, který je otevřený, systém, který je z mnoha důvodů zranitelný díky té otevřenosti, tak vyžaduje, aby lidé, občané v demokratické zemi, byli průběžně dostatečně vzděláni a vzděláváni, nejenom pokud jde o odborné znalosti, ale především o to, co to vlastně znamená být svobodným občanem s odpovědným občanem a aby taky měli nějaký hodnotový základ. A já když jsem se díval na průzkum, který dělal Český rozhlas ke 30. výročí od sametové revoluce, tak se tam zcela jasně ukázalo, že jednou z těch oblastí, kterou jsme jako země opravdu zanedbali, tak byla výchova k občanství a výchova k hodnotám. A to je nejenom problém samozřejmě spojený se školami, to je problém spojený se všemi institucemi, s rodinami. A pokud tomu nebudeme věnovat dostatečnou pozornost, tak naše demokracie bude v ohrožení, protože zaprvé si co, neuvědomíme, co vlastně máme, a ani si teda tím pádem nebudeme uvědomovat, proč bychom to měli chránit. A to, že demokracie je křehká květinka, a že o ní můžeme kdykoliv přijít, tak vidíme v našem okolí. Všude, kde se i v demokratických zemích dostali k moci populisticky ladění lídři, kteří mají tendenci omezovat některé demokratické a občanské svobody, tak vidíme, jak rychle se může stát, který ještě nedávno byl považován za jednoznačně liberálně demokratický, tak jak se začal posunovat k, spíš k autoritářské formě, která sice má ještě všechny atributy demokracie, ale už uplatňované úplně jinou, jinou formou. Takže určitě vzdělávání lidí je záležitost celoživotní a orientace na hodnoty a občanství by měla být součástí jakéhokoliv vzdělávání. Vy jste mluvili tady o společnosti, o hodnotách. Neschází vlastně té dnešní společnosti nějaký společný a tmelící cíl, že dříve vlastně třeba ty lidé měli pro co bojovat, o čem snít, chtěli třeba nějakou nezávislost, sebeurčení a proto, proto se nadchli a byli proto hodní něco obětovat. Má vůbec ta naše společnost nějaký takovýto motivační cíl? Já bych tady použil možná citáty dvou lidí. Jeden je od politologa Jiřího Pehe, který řekl, že podle jeho názoru velká část lidí v tom roce 89 vlastně ani tak nechtěla demokracii, jako se spíš chtěla mít dobře. Takže v tom viděli spíše spíše jenom to, že budou mít hezká auta, hezké oblečení, budou moc vlastně někam cestovat, ale už v tom neviděli žádný vlastní, vlastní příspěvek. Podobně se vyjádřila legenda na novinářině Lída Rakušanová, která řekla, že všichni tak nějak chtěli mít tu světlou budoucnost, ale neuvědomili si, že ji taky nejdřív musí postavit. Protože se, jsme se koukali, a říkám jsme, protože jsem samozřejmě byl toho součástí, na ty země na západ od našich hranic a viděli jsme jejich životní úroveň, viděli jsme, jakým způsobem ty společnosti fungují a mysleli jsme, že to tak nějak přijde samo od sebe. Už jsme zatím neviděli to, že ty země k tomu dospěly dekádami tvrdé práce, která vyžadovala spoustu odříkání. A samozřejmě i, i té výchovy, spoustu sebeomezování v tom, co není pro tu společnost zdravé, a naopak posilování toho, co pro ní zdravé je. A další aspekt toho, proč se možná nacházíme v takovém teď limbu, je i to, že jsme nedostatečně zdůrazňovali, že tedy to, že žijeme v demokratické společnosti, má skutečně přínos pro všechny. I když, tak jak opět vyplynulo z toho průzkumu českého rozhlasu, asi 20 populace necítí vlastně žádný rozdíl mezi životem tehdy a teď, protože jejich sociální situace se nijak nezměnila a tím pádem mluvit jim o svobodě, demokracii je tak trochu prázdná skořápka pro ně. A právě na těch asi 20 se musí zaměřit největší pozornost, ale i na ty, kteří jsou řekněme v tom středovém rozpětí aby si byli vědomi toho, jak obrovský rozdíl je mezi životem tehdy a životem teď, především v tom potenciálu, který tady je, především v tom, v tom, sociálním zázemí, které i těm sociálně slabším dokáže vytvořit podmínky v rámci solidarity a sdílení toho celkového bohatství, aby i oni měli slušný, slušný život. Já si na no to vzpomínám na takové řešení, jak se říkalo, socialisticky pracovat, kapitalisticky žít. <laughs> Ale já si myslím, že si ještě se nezapomněl na jednu věc, že ta demokracie a svoboda, kromě toho, že vám přináší tu volnost, tak nám taky přináší větší zodpovědnost, protože vlastně my si můžeme určovat, co budeme dělat, v daleko větší šíři a tady mnozí možná nakonec se toho zaleknou, takže začnou volat potom, aby někdo jim dal tu cestu nebo aby jim nějak pomohl vidím to nejen tady, kdy volají té tvrdé ruce takzvaně, ale vidím to i ve školství, kdy vlastně ty učitele, když těmi rámci vzdávacími programy mají otevřenou pole pro svou kreativitu, tak nakonec volají potom, prosím vás, dejte nám ty osnovy zpátky, řekněte nám přesně, co máme učit a my to otučíme. Není tohle tak jedna ještě z nedospělosti té společnosti? Já to používám. Někdy mě za to někteří kárají, že říkám, že jsme ještě nedospěli. A tak mě připomíná, ať mluvím za sebe, protože se to samozřejmě některých lidí dotkne, protože oni se cítí být dospělými. Ale pravda je, že ta společnost v tomto ohledu asi neúplně úplně dospěla, protože je naprosto pravda, že zodpovědnost je jedním z klíčových atributů fungující společnosti v demokracii. A ta zodpovědnost se ukazuje den co den, ať už je to v tom, že respektujeme pravidla, a my jako Češi máme, pokud jde o respekt pravidlům, svůj specifický přístup. A tady možná bych jenom bych použil příklad který jsem v mnoha podobách opakoval, kdy třeba v anglosaském světě tam ten respekt pravidlům je až téměř nepochopitelný a my máme občas takový pocit, že to až přehánějí. Ale tam dám příklad, když se prostě řekne, že se na trávník nešlape, no tak tam nikdo nešlape. A nebo naopak zase se takový omezení prostě nedává. My tady máme snahu téměř všechno regulovat, a potom z toho vyplývá, vyplývá ten, takový ten odpor k dodržování pravidel, kdy část obyvatelstva, která je trošku volnomyšlenkářská, tak v tom vidí zbytečný omezování. A vidíme, vidíme třeba i na těch opatřeních teď vůči krizi, že ten mikromanagement nevede úplně vždycky k pozitivním výsledkům, protože asi by bylo mnohem rozumnější nastavit pravidla a nechat otevřený prostor k tomu, aby... Každý se svým dílem odpovědnosti ta pravidla, ať už má obchod, nebo firmu, nebo, ne, ne, nebo rodinu, tak aby ta pravidla si prostě nastavil podle svého. Ale život může jít dál, než se snažit z té centrální úrovně všechno direktivně nastavit a přesto tu bohatost života nikdy z té centrální úrovně nemůžu postihnout. A logicky pak dochází k tomu, že některá ta opatření dopadají na lidi úplně nesmyslně a jiné zase třeba jsou nedostatečná, takže... Možná, možná celkový ten přístup k tomu nastavování pravidel a k zodpovědnosti je nezbytný. Vidíme to třeba na Švédsku. Že jo? Já neříkám, že Švédsko bychom si měli brát jako zážný příklad zvládání epidemické krize, to rozhodně nechci říkat. Ale ten přístup, kdy oni stanovili pravidla a vlastně nechali na lidech, aby je uplatnili v praxi podle konkrétních podmínek. To si myslím, že dává, dává smysl. A jinak, samozřejmě, bez té zodpovědnosti to nejde a ani nepůjde. A v tomto smyslu máme ještě asi co dohánět. Vy jste tady naznačil, že samozřejmě ta demokracie, svoboda a tak dále je, je křehká a že samozřejmě logicky každý ty vlády nebo ten, co vládnou, mají určitou ten takovou chuť si trošku ještě uloupnout a postílit tu moc. Ale tady je teď ještě druhá otázka, které se mnozí bojí a to já tomu osobně říkám taková nekorektní korektnost, jo? kdy vlastně se vytvářejí určité proudy ve společnosti a ty sami o sobě vlastně brání nakonec i názorům. Je tam, je tam vlastně zákazy najednou přicházejí, nejen, nejen nějakých slov, abychom se někoho nedotkli, ale dokonce i nějakých názorů. Když někdo řekne názor, je za to vyhozen třeba z univerzity. A univerzity, které by měly být právě takovou tou baštou té demokracie a toho svobodnictví, tak vlastně tam cenzurují daleko tvrději možná než ta vláda. Nehrozí tady něco podobného, že, že ta společnost vlastně vytvoří takovou, takový diktát správného názoru a vlastně ve své podstatě zavede v uvozovkách totalitu toho správného názoru? Já myslím, že s konkrétními příklady se setkáváme dnes a denně. Já jsem tady v besedě se studenty hovořil o přehnané politické korektnosti, která mnohdy vede k úplně opačným cílům, než bych chtěla dosáhnout. A samozřejmě jakýkoliv extrém. Je škodlivý, takže budeme-li se snažit být příliš přímočaří až, až nezdvořilí, tak to bude negativní. Budeme-li zase příliš ohleduplní a příliš korektní, tak to taky přinese, přinese negativní efekt. Takže i když to možná zní jako kliše, tak taková ta zlatá střední cesta je asi ve všem, ve všem nejrozumější. A i když jsem naprosto zastáncem třeba svobody slova, tak zase vnímám, ale že jsou některá omezení, která bychom asi měli respektovat. A ty třeba konkrétně, aby to bylo srozumitelné, příklad Charlie Hebdo a karikatury proroka Mohameda a svoboda slova, tedy máme svobodu slova, která nám dopředu dává právo karikovat kohokoliv, a nebo máme mít takový nějaký sebekorektiv, který nám řekne, tohle už je za hranou. A já si myslím, že i tady musí, musí zavládnout zdravý rozum, protože my si musíme zachovat právo na vyjádření názoru. Na druhou stranu, pokud víme, že v islámu samotné zobrazování proroka, a to mimo jakoukoliv karikaturu, je zapovězeno, a že tedy vyvolává velice silnou negativní reakci, tak proč bychom měli zbytečně přilívat oleje do ohně a kreslit další a další karik karikatury, když víme, že oplatou za ně bude zhoršení vztahu s celým islámským světem, teroristické útoky? Pak asi tady nějaký sebekorektiv je, je na místě a my bychom si řekli, my budeme samozřejmě si zachovávat svoje, ale respektujeme to, že tohle už je pro vás při, příliš citlivé. A najít tu správnou míru je vždycky strašně těžká věc, ale rozhodně bych byl proto, že sebecenzura, která povede k tomu, že začneme používat novotvary ve smyslu označování etnických, sexuálních, náboženských a jiných menšin, nacházení nových výrazů pro něco, co je možná považováno za nekorektní, Případně dokonce až takové ty extrémní polohy, kdy začneme se bavit o tom, že vlastně bychom neměli hovořit ani ve smyslu pohlaví, a zachovávat jistou neutralitu, která dá prostor pro všechno, no to už je zase další extrém, že jo, kterým bychom se asi vyhnout měli. Tohle je právě ta věc, která mnohý možná máte které se bojí, když slyší o 86 pohlavích, ale ještě více třeba děsí to, že se vlastně přepisují dějiny, strhávají se sochy, Bílí muži už nejsou v IN, jak bych to řekl, je mluvou mladých a tak dále. A vlastně i pak vlastně nastává situace, kdy učitelé se bojí vyjádřit svůj názor, nebo dokonce, když ho vyjádří, jako vyhodí z univerzity. Tady, tady asi by taky chtělo velmi opatrně zacházet s tou svobodou a demokracií, za kterou se pak může skrývat právě nakonec i takovýto příklad třeba totalitního jednání. Neříkám teď, že, ten, že, tam jsou totalitní lidé, ale jednají jako totalitní lidé. To znamená, že vlastně oni každého, kdo s nimi nesouhlasí, označí nálepkou a vlastně se ho snaží ne zlikvidovat fyzicky jako mnohé diktatury, ale zlikvidovat lidsky, to znamená společensky, pracovně. Jak na to poukáte? Já musím říct, že ten, ta vlna, vlna, v poslední době, která vedla k ostranění mnoha soch a pomníků, mě připadla taky v tom, jako být trošku tím extrémem, jo? protože je to součást historie a my se od historie prostě neustřihneme. V historii byly okamžiky světlé, byly okamžiky tmavé. A pokud dnes nikde neglorifikujeme ne třeba Hitlera, no tak z objektivních důvodů, protože všichni, nebo naprostá většina lidí ho vnímá jako zlo. Ale pak je tady spousta symbolů, které připomínají prostě historickou dobu, která v té době, v té době byla, byla asi normální a buď tedy si, si řekneme, tak pro tyto symboly vyčleníme správné místo, kam zapadnou do kontextu, ať už to bude nějaký muzeum nebo galerie nebo něco, která bude tematicky zaměřená a kde teda jasně řekneme ano. Tohle je odrazem této doby, protože většinou to tak je, že, jo, že ty sochy jsou a, symbolikou, jsou symbolem a, buď to konkrétní svojí doby, nebo nějaký hodnoty, nebo, ne, nebo něčeho, prostě, čemu chceme dát nějaký prostor, aby to bylo na očích, abychom si to připomínali. A to se samozřejmě časem mění. To, já myslím, že na tom není nic nepřirozeného, ale, ale takový to programový a téměř ideově podložený odstraňování soch ve vlnách, mně připadne, připadne taky jako, jako, extrémní. Já se teď ještě vrátím se zpátky k tomu vlastně, vy jste dlouhá roky leta sloužil v armádě. To znamená, že vlastně jste si dopředu musel být vědom určitých rizik, které jsou s tím spojená. A samozřejmě poslat své syny, bratry, sestry do armády znamená, že musím politicky přijmout určitou zodpovědnost. Víme to taky, jak se diskutuje v parlamentu o vyslání třeba na nějakou misi. Existuje nějaká věc, co byste si myslel, kdyby ta společnost byla jak v tom Čapkově matka, že tomu poslednímu synovi z té rodiny dá do ruky pušku? Že by jako byla ta situace, kdyby ta společnost byla ochotná a říct, jako teď je už situace, kdy musíme přijmout i tu oběť nejvyšší těch svých nejbližších? No já musím říct, že já jsem ve vztahu k hodnocení našeho národa, mého vlastního, v této věci poněkud skeptikem, protože my jsme národem, který díky některým historickým zkušenostem je poněkud pokřivený. A máme, máme možná mnohem pragmatičtější pohled na věc kde se pak hodnoty vytrácejí. A takový názor, že jsou věci, prostě, které mají mnohem větší hodnotu, než, než je život sám, nám jsou trochu cizí a bereme je jako možná součást literatury, filmu, ale ne jako reálného života. Ale pravda je, že je mnoho příkladů národů a zemí, který v tomto ohledu na sebe vzali obrovské oběti, i když ta věc, pro kterou to dělali, byla v podstatě jako z pragmatického hlediska ztracená. A jim dám příklad třeba Finsko. A Finové, když se bránili proti Sovětskému svazu, tak to byla naprosto ztracená mise. Já bych řekl, že byla mnohem ztracenější než obrana Československa proti Hitlerovskému Německu v tom roce 38 a 39. ale přesto, přesto to, to ti Finové udělali a, a i když je to stálo oběti, tak si prostě zachovali nejenom obrovskou národní hrdost, ale taky si zachovali respekt, dokonce i respekt u toho, kdo je napadl, protože ti Rusové si to dodneška, dodneška pamatují, taky nebylo moc zemí, které by jim takhle napráskali a přestože nakonec teda Finové, Finové museli ustoupit, přišli o část Karelie, tak ten efekt z toho je pro spoustu generací, které potom přijdou. A my vlastně díky naší historii jsme si tak trochu zvykli hledat vždycky vinu trochu někde jinde a pak se přizpůsobit. Nejdřív po porážce na Bílý hoře, taky jsme si to nedávno připomínali, 300 let za všechno mohli Habsburkové minic. A pak to byl Hitler, a pak to byli komunisti, a teďka nám zase něco diktuje Evropská unie nebo Amerika, a my vlastně jsme pořád takovou tou hříčkou, kterou si takhle žíbli pohrávají, a trochu nás to zbavuje, zbavuje odpovědnosti, protože my se přece jenom snažíme přežít. To přece dělají všechny malé země. No není to tak úplně pravda, že jo? Ne všechny malé země se chovají takhle, a, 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 si, a to je možná právě i ta absence výchovy k hodnotám že bychom měli mít od malička prostě vštěpováno, že jsou některé věci, které pře převyšují riziko zdraví a života, protože mají dopad na historii národa jako celku. Je to je tak trošku jako z těch teraským, jak říkal, že je to trošku absurdní. My jsme, vy jste teď nahráli tou Bílou horou kdy tady mluvíme o vlastencích, co se brání proti Habsburgům. a už málo ví, že většina z těch lidí, co dělala povstání stavovské, mluvili německy. Ano. A to mě nahrává ještě jednu otázku, jestli, třeba si nemůže, jestli, to nemůže být taky tím, že třeba i to složení, to, je, to je obyvatel, Já těžko by mluvit o národu nebo o Češích, protože se vlastně teď díky té nás zjistilo, že tady v České kotlině je asi jenom 34 lidí, kteří mají aspoň jednoho předka Slovana. Tak tak vlastně si třeba i tohle nemůže být jako určitou příčinou, že tam chybí třeba nějaký ten jednotící prvek, jak se třeba říká u těch Finů nebo u toho národa, kdy tady vlastně to byla, stezky se tu křižovaly, armády se tady měnily a vlastně tady každý něco zanechal a tady ten český v úvozovkách národ nebo obyvatele České republiky jsou složeny z mnoha a mnoha Vlastně uh, lidí. Já třeba uh, vím, že v 13. století jsem taky přišel nějaký sabl nebo sablé, aby se to byl Itál, nebo Francouz a uh, kupec, a pak se tu usadil a to byl můj pra -pra -pra předek, jo. Tak jestli to nemůže třeba být taky nějaká určitá příčina, že tam tohle uh, chybí? Já myslím, že určitá homogenita etnická, a případně i taková integrita historie nepřerušení, a to třeba jsou ty skandinávské země, že jo, tam ta integrita třeba konkrétně příklad třeba Švédska je obrovská, kde vlastně za posledních nějakých 200 let tam nedošlo k žádnému většímu výkyvu. A i proto třeba vlastnictví jejich průmyslu ve švédských rukou je úplně jinde, než to máme my. My tady jsme s tím vlastnictvím lítali zleva doprava po poměrně krátkých časových úsecích. Ale je, hodně států, které jsou etnicky ještě možná víc rozdílný než tady u nás a přesto si dokážou najít nějakou svoji identitu my tady, přestože ty historické vlivy tady vždycky byly a té krve se tady promísilo, promísilo asi dost, tak zase na druhou stranu Český království bylo v historii jedno z nejstabilnějších. Když se podíváme tak na historické mapy v různých obdobích, tak vlastně mapa, která byla ohraničena těmi našimi pohraničními horami, se měnila mnohem míň než mapy některých jiných států. A je to opravdu asi spíš, spíš, tím, že jsme vždycky, aspoň v té v toho nového, ne, novějšího středověku, byli v područí někoho. A tak jsme si zvykli, že tedy že je to vždycky někdo jiný, kdo nám určuje, jak budeme žít a, a, a co si máme myslet. A zároveň to bylo pro nás pohodlné, protože jsme vždycky měli toho vyníka, že? na koho jsme to mohli svést. Ale Myslím si, že my nemáme takový ten problém, jako má třeba Belgie, kde ten problém s identitou je mnohonásobně větší. Že jo? My nemáme zaprvé tak odlišný, od, odlišnou strukturu, máme jeden jazyk, i když spoustu nářečí, ale, ale přesto, přesto si pořád ještě rozumíme. A i ty Belgičani, i když jsou o tolik rozdílnější v řadě věcí, tak přece jenom jako národní identita drží, drží pohromadě. Je to opravdu, spíš si myslím, že to je ani ne tak tou etnickou a historickou zkušeností, jako spíš tou, tou výchovou. A mám opravdu za to, že za těch 30 let od listopadu 89 jsme v tomto ohledu mohli udělat mnohem víc. A asi bychom byli trochu jinde, kdybychom tomu věnovali víc pozornosti. My jste tady o té historii. Já co vím, tak vlastně čeští vojáci byli vždycky velmi ceněni už v dobách střelověku a jakožto stateční lidé, ale taky vynalezaví. Vzpomínám, jak před Milánem opékali ty figuríny, aby obráncům říkali, že vlastně jsou lidojedí a oni se jich víc báli ale to, to, to je spíš asi nějaká možná uh, fáma. Nicméně byli velmi ceněni po, po dvorech královských, kde zde vstupovali, ale i v různých koalicích za první světové války, za druhé světové války a myslím si, že i v těch, těch misích. Uh, myslíte si, že ten kredit uh, je stálý uh, těch uh, Čechů nebo těch občanů České republiky jakožto statečných a celku spolehlivých partnerů v těch misích? Víte, asi nejenom jednotlivci, ale i národy jsou občas obětí takového uměle vytvářeného sebeklamu. Že jo? Protože se vytváříme obraz, který bychom rádi o sobě šířili a ne vždycky je ten obraz sdílen. my jsme si tady pro sebe vytvořili, na jednu stranu jsem slyšel takový kliše, že prostě Češi byli vždycky takový mírumlný holubičky, což je, historie jasně vyvrací. Navíc bych možná neúplně souhlasil i s tím, že jsme byli ceněni jako vojáci, protože já bych řekl, že jsme byli spíš obávaní jako žoldnéři. Protože za časů Žižky Naši bojovníci se příliš nevyznačovali humáností a v řadě míst, kde působili a dosáhli velkých vítězství, tak do dneška je vnímají asi na úrovni moru a cholery, jo, protože způsobili asi stejné škody a ztráty. Stejně tak to, že byli ceněni na dvorech různých evropských nám nejde tedy panovníků, nám nejde úplně ke cti. Protože to svědčí o tom, že jsme byli jako žoldáci ochotní nechat se najmout kýmkoliv, kdo zaplatil, a potom za něho teda bojovat, bojovat opravdu jako lvy, ale to taky nám úplně moc tehdy ke cti nešlo. To, že jsme si z toho vytvořili trochu jinou legendu, je druhá věc. Ale když se budu držet přítomnosti, tak dnešní armáda. Jako vojáci jsou naši vojáci respektováni a díky tomu i jako národ máme mezi našimi spojenci poměrně dobrý kredit, protože my jsme od začátku, když jsme začali se přibližovat k NATO, když jsme se začali účastnit už některých společných operací, tak jsme kladli důraz na to, že bude -li politické rozhodnutí účastnit se nějaké mise, tak nebudeme klást omezující podmínky. Prostě voják je vojákem od toho, že na sebe bere riziko a pokud jeho politická reprezentace se rozhodne, že tohle je v zájmu jeho země, tak voják prostě bude plnit ty úkoly, které jsou potřeba, i kdyby mu z toho plynulo riziko ohrožení zdraví nebo života. Což ne všechny státy dělají, protože mnoho států uplatňuje tzv. national caveat, což jsou vlastně omezení na použití svých sil. A my jsme si z toho občas dělali takhle legraci, že některé armády jsou pouze do hezkého počasí. Když začne pršet, tak musí zůstat doma. A tohle, tohle potom vytvoří takovou atmosféru, kdy mezi spojenci, přestože jsme si všichni rovni, tak se vykrystalizuje taková skupina států, kteří jejichž vojáci jsou použitelní téměř univerzálně. A pak jsou další, které se vždycky musí počítat s tím, že tam bude nějaká malá nebo větší komplikace. A naši vojáci se účastnili řady bojových misí, kde zaprvé tedy nikdy z boje neutekli, ani neměli žádná omezení. A vytvořila se taková důvěra, že se na naše vojáky dá spolehnout, že si od nich můžou spojenci nechat klidně krýt záda. A že se tedy s nimi dá počítat jako s partnery do, do nepohody. Což samozřejmě nám zase ke cti slouží tohle. Bylo by ale dobré, aby to bylo podpořeno i stejnou integritou v rámci politického rozhodování, aby i naši politici, pokud už takové rozhodnutí přijmou, tak aby za ním plně stáli. A to nejenom verbálně, ale i maximální podporou těm vojákům, který posílají ven a to maximálním možným zajištěním logistickým, politickým, ale i informačním, aby prostě bylo jasné, že ti vojáci tam nejsou sami za sebe, ale že jsou tam za svoji zemi, kterou reprezentují konkrétní politici, kteří za to vyslání nesou plnou odpovědnost a berou ji na sebe. Vy jste tady mluvil o tom riziku. Já jsem samozřejmě o vás, mě, že jste byl oceněn i ve Francii, ve Spojených státech, v Česku. Medailemi, a jedna z nich souvisela i s, s záchranou francouzských vojáků v nějaké jejich tíživé situaci. Když jste se vy dostal do nějaké takové situace, byla chvíle, kdy jste si říkal, tak a teď je to možná moje poslední, eh, poslední hodinky a v případě, eh, jak jste pak se s tím určitým strachem, který nutně asi u každého propukne, motivovalo vás to nebo vás to určitým způsobem svazovalo v takovéhle extrémní situaci? My jsme vždycky Výcvik jednotlivců u jednotek zaměřovali k tomu, aby vojáci neodbourávali strach, ale aby se s ním naučili pracovat, protože strach je naprosto přirozená, přirozená lidská reakce a naopak jeho absence je spíš škodlivá, než, než aby byla ku prospěchu. Ale strach hlavně nesmí člověka, ať už je v jakémkoliv povolání, ochromit, paralyzovat. A čím více se v rámci přípravy přiblíží k těm hranicím stresu, tak tím lépe pro něj pak v té reálné situaci. Hezky se to říkalo tím starým českým pořekadlem těžko na světěšti, lehko na bojišti. Fakt je, že se ty podmínky záměrně vytvářejí tak, aby vojáci věděli, Kdy asi tak už na ně přichází ta hranice toho fyzického, psychického stresu, protože se dokážou potom s tím lépe vypořádat. V reálné situaci to funguje tak, že člověk si ten strach v tu chvíli neuvědomuje, protože ten příliv adrenalinu je takový, že ho spíš vede k tomu, aby tu situaci zvládnul. A teprve později se dostavuje strach, až když to hlavní riziko pomine, což je trošku paradoxní, ale je to tak. Ale navíc u většiny vojáků je to ještě dáno tím, a myslím, že to není jenom u vojáků, je to určitě i u hasičů a u dalších, kteří pracují v týmech, a to je zodpovědnost za lidi, které máte v týmu, kteří jsou vám svěřeni velení, protože víte, že vaše chyba může je stát život. A v tom případě, když se do takové situace dostanete, tak myslíte spíš na ty svoje lidi, než na to, že vám může hrozit nějaký nebezpečí, protože to je, až, to je až druhotný. V takové situaci naprostá většina lidí uvažuje o tom, jak co nejlíp zorganizovat tu svoji skupinu, jednotku, k tomu, aby tu situaci zvládli a aby se z ní dostali pokud možno všichni, všichni živí a zdraví. A teprve pak přichází to, že se rozklepete a říkáte si, co se všechno mohlo stát. Já jsem tady zmiňoval, že máte několik medailí za hrdinství. Cítíte se jako hrdina? Já se jako hrdina necítím <coughs> už jenom proto, že stejně nebo podobně se zachovali a, zach a zachovávají i dnes tisíce lidí. A já vždycky, když jsme se bavili na téma hrdinství, <coughs> tak jsem si vybavil jednu filmovou klasiku, sedm statečných, kde Charles Bronson říká těm malým klukům, že hrdina není on, který má zbraň, ale hrdina, hrdina je jeho táta, který beze zbraně se den za dnem pouští do téměř marného boje, aby z té suché země vydoloval něco, co je uživí. a přitom ví, že přijde ten zlej kalevera, který mu to všechno sebere zase. To je skutečné hrdinství a proto třeba jsem kolikrát říkal, že to hrdinství se opravdu projevuje... Mnoha, mnoha formami a že to zdaleka není jenom tím, že člověk jde do nějakého rizika, kde je celkem jasný, že to je riziko, ale že půjde občas do rizika, který se jako riziko netváří, ale kde to vyžaduje osobní statečnost taky, jako například uhájící svůj názor proti někomu, kdo je mocnější, silnější. Jako postavit se za slabší, který si zaslouží ochranu, i tehdy, když mi to přinese nějak, nějaký nepohodlí. A nebo prostě jenom s tím, že budu se zasazovat o věci, které považuji za správný, i když třeba zrovna se to nehodí, anebo moje okolí to vnímá jinak. To, tohle je kolikrát větší hrdinství, než jít se zbraní do situace, která je riziková. Vy dosáhl ty nejvyšší možné posty v České armádě a i v NATO, takže byste mohl už vlastně být takový spokojený důchodce, ale nezdá se, že byste chtěl být tím spokojeným, usedlým důchodcem, spíš chcete být člověkem nadále aktivním. Máte ještě, kromě toho, že tady samozřejmě se mluví o vaší kandidatuře na prezidenta, ale máte nějaké vy vlastně ještě takové další třeba Vnitřní cíle, které byste chtěl třeba uskutečnit, i na základě toho, že jste získal obrovské zkušenosti a teď byste je mohl třeba nějakou formou předávat dál? Já nemám žádnou konkrétní ambici. Já musím říct, že já, já jsem ve svém profesním životě si splnil mnohem víc, než jsem si kdy vůbec dokázal představit. A občas jsem to přirovnával k Alence v říši divů, protože vždycky, když se objevil nějaký nový horizont, tak zpočátku se mi zdál naprosto nedostižný a potom, když souhrou různých okolností jsem se na něm ocitl, tak jsem si říkal, jak se tohle vůbec, vůbec mohlo stát. A, a, ale v dnešní době mojí ambicí je, je, je už ani ne tak nějaká konkrétní funkce nebo nějaký, nějaký konkrétní místo, jako spíš to, že bych chtěl dělat to, co považuji za správný. A díky tomu, že nejsem součástí žádné instituce, žádné organizace, tak to můžu dělat sám za sebe, což jsem ve svém profesním životě nikdy nemohl. A teď si toho velice cením a vážím. A pokud bude výsledkem tohoto úsilí, nějaká funkce, tak to není, protože bych o tu konkrétní funkci chtěl usilovat za každou cenu, ale o to, že ji prostě vnímám jako výraz občanské odpovědnosti, případně, případně služby téhle zemi, pokud o ní bude zájem. Ale zároveň v tom není žádná Urputná snaha jakoukoliv další metu dosáhnout, protože, jak říkám, já pro sebe mám splněno, takže já jsem spokojen a chci dělat to, co mě osobně přináší uspokojení. A pokud to přinese i nějaký obecný prospěch, tak tím líp. Moje poslední otázka. Jste na půdě střední školy, mladí lidé. Mnozí e, o té generaci se vyjadřují nepříliš lichotivě. Ono to tak je od starověku, že vždycky ta starší hodnotí tu mladší. Ale pro vás osobně e, vidíte v těch mladých lidech za současnosti nějakou naději, e, nějakou, nějakou budoucnost, nebo, nebo to, že už třeba se trošku mění ten jejich způsob života, myšlení a možností? Jak byste je zhodnotil i třeba po, po dnešní besedě? co jste tady na škole měl. Já si na úvod neodpustím vzpomínku na mýho tátu a sice v dobách, kdy se mě podařilo v jakýkoliv činnosti překonat metu, kterou předtím dosáhl můj táta, tak jsem se tak trochu jakoby styděl a můj táta mě vždycky říkal, ale synku, to je naprosto v pořádku. Synové by měli být ve všem lepší než jejich otcové. Já mám naopak radost, že máš takovýhle úspěch a že ti to tak jde. A já si říkám, že možná ten pohled starší generace na tu mladší je trošku žádlivost, jako že by nás ta mladší generace měla přerůst, no ale bylo to je dobře. Pokud by tomu tak nebylo, tak budeme postupně zakrňovat. A já musím říct, že když mám možnost při těch spoustě besed, které už jsem od doby, když jsem odešel z armády, udělal, a mnoho z nich bylo právě pro školy, tak ten pohled na mladou generaci mám asi mnohem optimističtější než někteří moji vrstevníci, protože když vidím, kolik je mezi nimi šikovných lidí, lidí, kteří mají nejenom přehled o tom, co se děje kolem nás, což v jejich věku rozhodně já jsem neměl, který mají už ale i kontext díky tomu, že můžou využívat třeba výhod programu Erasmus, studovat různě ve světě, že můžou cestovat nejenom sami za sebe, ale třeba i s rodiči tak jejich rozhled už je úplně jinde, ale i jejich odborné znalosti jsou úplně jinde. Třeba způsob, jakým dnes zvládají technologie, naprosto přirozenou cestou. Věci, které my jsme se museli učit z manuálu, tak oni prostě dostanou do ruky tabulku a během chvilky intuitivně vědí, co s ní mají dělat. Já jsem svoje děti ještě nutil, aby si přečetli návod k mobilnímu telefonu, oni se na mě dívali jako na dinosaura, který vůbec nepochopil, že telefony se dneska používají naprosto automaticky a nemusí si vůbec číst, jak se to dělá. No ale, ale z těch besed, který, který mám, tak je vidět, že naši mladí lidi nejenom tedy, že se odborně velice rychle dostávají nahoru, ale ztrácí ten zbytečný ostých respekt, jsou mnohem sebevědomější, jsou si ale vědomi i toho, a v čem naopak zase máme limity. Takže bych řekl, že jsou mnohem vyváženější. Už netrpí takovým tím sebeklamem, že buď to jsme úplně špatní a musíme se furt litovat, anebo že jsme úplně hvězdy, na který svět kouká s obdivem, protože mají to mezinárodní srovnání a dokážou se vnímat tak, jak opravdu asi nás vnímá i ten svět. Takže já rozhodně nejsem vůbec nějak skeptický, pokud jde o naší budoucnost ve vztahu k mladé generaci. Naopak si myslím, že Mají našlápnuto to velice dobře. Tak já vám děkuji za toto pozitivní slova na závěr a děkuji vám za celý rozhovor. Děkuji. Na shledanou.